Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu fazolový salát. Zase budu mít problém to otevřít. Ne, to dřív zvohybám tu lžičku. No, tak přeci jen co se zadařilo. Sleju z těch fazolí tu ten nálev. Nálev si dám na stranu a ty fazole si vyklopím do té misky. Že ne, abychom si pověděli. No, vidíš. A jsou venku fazole. Pěkně v misce. Teď si k těm fazolím přikrájím cibulku. Mám tu cibulku s těma fazolema a přidám majonézu. Trochu posolím. Trochu zastříchnu citronkem. A zamíchám.
jednoduché, rychlé. Já to mám hodně ráda. Tyhle fazolové saláty miluju. A je to jedno, jestli jsou v tomatě, nebo jenom ve slaném nálevu, nebo jsou míchaný. Jak jsem volízla tu lžičku, je to přesně akorát. Náš fazolový salát. Dobrou chuť!